za ty roky, co závodím, tak si troufám říct, že tohle to pro nás byl asi nejtěžší podzimní sezóna, jelikož jsem se stala čerstvou maminkou a měla jsem hrozně málo času na trénink. A vlastně i přesto se nám podařilo vlastně v říjnu vyhrát mistrovství Evropy v kategorii skútr. A vlastně za měsíc na to jsme jeli do Itálie, do Polska na mistrovství světa, kde vlastně byl náš podzimní vrchol. A tam se nám teda podařilo získat jak první místo v kanikrose, tak vlastně první místo i ve skútru, což je koloběžka se psem.